po pádu komunismu se v naší zemi začaly stavět hypermarkety a prudce se zvýšila kalorická hodnota potravin. Národ začal rychle tloustnout. Kalorická policie, komisař Anorex. Půjdete se mnou. Ale já jsem to nesežral! Blahobyt si každý představoval po svém. Objevila se nová léta. Máte velice zlý cholesterol. Dnes jsou stanovena pravidla. Když papáš štědičky, nesmíš papat zvířátka. Já nejsem posedlá gastromafií. Já jsem posedlá dělenou stravou. Má dieta chyby. Nejspíš si myslí, že bude štíhlejší než vy. Nejspíš. Cvičení a dieta vítězí. Nebo ne? Musím se odsud dostat. Zvláštní agent Kořínková. Utekl. Určitě se zase začne přežírat. Musíme něco udělat. Teď tady žeru já. Já vás nechám znova zavřít. Má smysl hubnout. Čistý. Prohledejte mrazák. Coming soon on Juba TV.